Vítejte na našem kanálu. Dnes se ponoříme do některých z nejvíce neuvěřitelných příběhů, jaké jste kdy slyšeli. Toto jsou příběhy odsouzených zločinců, kteří navzdory své minulosti hráli klíčové role při řešení jiných zločinů. Připravte se na 10 odsouzených zločinců, kteří pomohli vyřešit zločin. Nezapomeňte stisknout tlačítko odběru a zvoneček pro další dechberoucí obsah. Číslo 10. James Keene. James Keene byl odsouzený drogový dealer, který dostal neobvyklou nabídku od úřadů. Měl za úkol spřátelit se s Larrym Hall, sériovým vrahem, který byl obviněn z vraždy několika mladých dívek. Policie ale neměla dostatek důkazů k jeho odsouzení. Keeneho úkol byl jednoduchý, ale nebezpečný – získat Hallovo přiznání. Keene se ocitl v tvrdém prostředí vězení, kde musel rychle navázat kontakt s Hallem a získat si jeho důvěru. Po týdnech obtížné práce a nebezpečných setkání se mu podařilo získat dostatek informací, které vedly k přiznání Halla. Díky Keeneho odhodlání a odvaze byl Hall nakonec odsouzen za své zločiny, což přineslo spravedlnost rodinám obětí. Dnes je James Keene na svobodě a jeho příběh byl zaznamenán v knize In with the Devil, která byla také adaptována do televizního seriálu Blackbird. Jeho odvaha a spolupráce s policií mu nakonec umožnili nový začátek. Číslo 9. Charles Lucky Luciano. Charles Lucky Luciano, jeden z nejznámějších gangsterů historie, hrál klíčovou roli při ochraně amerických doků během druhé světové války. Luciano byl známý jako hlavní postava v italsko-americké mafii, ale jeho vliv a kontakty se ukázaly být užitečné i pro americkou vládu. Během války hrozily americkým přístavům sabotáže a útoky od nepřátelských špionů. Luciano, který byl ve vězení, dostal nabídku. Vymění informace o sabotáži za zmírnění svého trestu. Luciano využil své kontakty v podsvětí k zajištění bezpečnosti přístavů a identifikaci potenciálních sabotérů. Díky Lucianově spolupráci se podařilo odvrátit několik pokusů o sabotáž a udržet důležité zásobovací trasy otevřené. Tento případ ukázal, že i zločinec může hrát roli v ochraně národní bezpečnosti. Po válce byl Luciano deportován do Itálie, kde žil až do své smrti v roce 1962. Číslo 8. Whitey Bulger. Whitey Bulger, notoricky známý boss bostonského podsvětí, poskytl FBI informace o konkurenčních zločineckých organizacích. Bulger, který vedl irský gang v Bostonu, byl po mnoho let jedním z nejhledanějších zločinců v USA. Přesto se ukázalo, že spolupracoval s FBI. Bulgerovy informace byly klíčové pro rozbití několika zločineckých sítí v Bostonu, zejména italské mafie. Během své spolupráce s FBI Bulger poskytoval informace o svých rivalech výměnou za ochranu a možnost pokračovat ve svých vlastních zločineckých aktivitách. Tento vztah mezi Bulgerem a FBI byl extrémně kontroverzní a vedl k mnoha debatám o etice takové spolupráce. Bulger byl nakonec zatčen v roce 2011 po více než 16 letech na útěku. V roce 2013 byl odsouzen na doživotí a v roce 2018 byl zavražděn ve vězení. Jeho příběh je jedním z nejznámějších v americké kriminální historii. Číslo 7. Sammy the Bull Gravano. Sammy Gravano, pravá ruka mafiánského bose Johna Gottiho, se rozhodl spolupracovat s úřady poté, co byl zatčen za vraždu a jiné zločiny. Gravano souhlasil s tím, že svědčí proti Gottimu, výměnou za ochranu a snížení trestu. Gravano poskytl podrobné informace o struktuře a operacích Gambino rodiny, jedné z nejmocnějších mafiánských organizací v USA. Jeho svědectví bylo klíčové pro odsouzení Gottiho a dalších významných členů mafie. Díky Gravanově spolupráci se podařilo zasadit těžkou ránu organizovanému zločinu v New Yorku. Po svém svědectví byl Gravano umístěn do programu ochrany svědků. Později však opustil program a v roce 2000 byl opět zatčen za obchod s drogami. Po odpykání dalšího trestu je nyní Gravano na svobodě a otevřeně hovoří o své minulosti. Číslo 6. Joseph the Animal Barboza. Joseph Barboza byl známý jako jeden z nejbrutálnějších nájemných vrahů v Bostonu. Po svém zatčení a uvěznění se rozhodl spolupracovat s FBI. Barboza poskytl informace o vnitřním fungování mafie a pomohl při odsouzení několika významných kriminálníků. Barbozova spolupráce byla kontroverzní, protože byl známý svou násilností a nevypočitatelností. Navzdory tomu jeho svědectví vedlo k mnoha odsouzením a významně přispělo k boji proti organizovanému zločinu v Bostonu. Barboza se nakonec stal jedním z prvních členů programu ochrany svědků,
což mu umožnilo nový začátek. Nicméně jeho minulost ho nakonec dostihla a v roce 1996 byl zavražděn v Kalifornii. Číslo 5. Frank Lucas. Frank Lucas byl známý drogový dealer v Harlemu v 70. letech, který kontroloval obchod s heroinem. Po svém zatčení se rozhodl spolupracovat s úřady a poskytl informace, které vedly k zatčení a odsouzení mnoha zkorumpovaných policistů a dalších drogových dealerů. Lucasova spolupráce byla klíčová pro rozbití rozsáhlé sítě obchodníků s drogami a korumpovaných úředníků. Jeho příběh byl později zpracován ve filmu Americký gangster, což zvýšilo jeho povědomí v široké veřejnosti. Frank Lucas zemřel v roce 2019. Do konce svého života žil relativně klidným životem a i přes svou temnou minulost se stal ikonickou postavou díky filmům a médiím. Číslo 4. Richard the Iceman Kuklinski. Richard Kuklinski, známý jako The Iceman, byl nájemný vrah, který tvrdil, že zabil více než 200 lidí. Po svém zatčení a uvěznění se rozhodl spolupracovat s úřady a poskytl informace o svých zločinech a dalších kriminálních aktivitách. Kuklinskiho spolupráce vedla k odhalení a odsouzení několika dalších zločinců a nájemných vrahů. Jeho příběh byl zpracován v několika dokumentech a filmech, což jen zvýšilo jeho pověst jako jednoho z nejnebezpečnějších nájemných vrahů v historii. Kuklinski zemřel v roce 2006 ve vězení. Jeho život a činy zůstávají předmětem fascinace a studií a jeho příběh nadále slouží jako děsivé svědectví o světě nájemných vrahů. Číslo 3. Henry Hill. Henry Hill byl členem mafie, který se rozhodl spolupracovat s FBI poté, co byl zatčen za drogové delikty. Hill poskytl podrobné informace o vnitřním fungování mafie a pomohl při odsouzení několika významných kriminálníků. Hillův příběh byl později zpracován ve slavném filmu Goodfellas, což jen zvýšilo jeho pověst. Jeho svědectví vedlo k rozbití několika významných mafiánských rodin a přineslo spravedlnost mnoha obětem. Henry Hill zemřel v roce 2012. Po svém svědectví strávil zbytek života mimo světlomety, i když se občas objevoval v médiích, kde hovořil o své minulosti. Číslo 2. Alphonse Little Al Darko. Alphonse Darko byl vysoce postaveným členem Lucaseho rodiny v newyorské mafii. Po pokusu o jeho zavraždění se rozhodl spolupracovat s úřady. Darko poskytl informace, které vedly k rozsáhlým stíháním a odsouzením v rámci mafie. Darko byl první hlavní šéf mafie, který se rozhodl spolupracovat s úřady. Jeho svědectví bylo neocenitelné při odhalování vnitřních operací mafie a vedlo k mnoha důležitým odsouzením. Jeho rozhodnutí spolupracovat bylo zlomovým bodem v boji proti mafii v New Yorku. Darko strávil zbytek života v programu ochrany svědků a zemřel v roce 2019. Jeho svědectví a spolupráce s úřady zanechaly trvalý dopad na boj proti organizovanému zločinu. Číslo 1. Aldrich Ames. Aldrich Ames byl pracovníkem CIA, který se stal dvojitým agentem pro Sovětský svaz. Po svém zatčení poskytl informace, které vedly k odhalení dalších špionů a dvojitých agentů pracujících pro Sověty. Ames byl jedním z největších bezpečnostních rizik v historii USA. Jeho rozhodnutí spolupracovat po zatčení vedlo k odhalení mnoha dalších zločinců a špionů. Jeho informace pomohly uzavřít několik významných případů špionáže a zabránit dalším únikům citlivých informací. Aldrich Ames je stále ve vězení, kde si odpykává doživotní trest bez možnosti podmínečného propuštění. Jeho případ je jedním z nejznámějších v historii špionáže a zůstává varovným příběhem pro všechny bezpečnostní agentury. To bylo našich 10 odsouzených zločinců, kteří pomohli vyřešit zločin. Doufáme, že vás tyto příběhy fascinovaly stejně jako nás. Pokud znáte další zajímavé příběhy, které jsme nezmínili, napište nám do komentářů. Nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu a zmáčknout zvonek pro další fascinující obsah. Díky za sledování a uvidíme se příště.